Zkušenost. Kvalita. Tradice. Vývoj. Jsme Doosan Škoda Power. Už více než 100 let vyrábíme špičková energetická zařízení. Jsme světovým dodavatelem moderních technologií, komponentů a služeb v oblasti projektování a výroby. Navrhujeme a vyrábíme energetická zařízení s turbínami o výkonu 3 až 1200 MW. Zkušené projektové týmy tvoří základ úspěchu naší společnosti. Naši specialisté pracují profesionálně a zaměřují se nejen na precizní inženýring, ale také na poradenství a rozvoj vztahů s našimi partnery. Využíváme nejmodernější technologie a neustále do nich investujeme. Před uvedením našich zařízení do provozu dohlížíme na montáž a také zajišťujeme komplexní servis. V našem výzkumném a vývojovém centru každý den pracujeme na inovacích a zvyšujeme účinnost parních turbín Doosan Škoda Power i celého parního cyklu. Šetříme tak přírodní zdroje a snižujeme emise. Naše turbíny pomáhají vyrábět energii také ze slunečního záření a biomasy. Inovace aplikujeme i do projektů retrofitů a modernizujeme starší zařízení, ať už naší výroby nebo od jiných dodavatelů. Důležitou součástí naší strategie je podpora vzdělávání, spolupráce s univerzitami a trainee programy. Záleží nám na profesním růstu všech našich zaměstnanců a na předávání zkušeností. Je pro nás výzvou plnit cíle vašich projektů. Díky nim jsme již rozsvítili téměř miliardu domácností po celém světě. Jsme Doosan Škoda Power. Globální síla v energetice.